Tady je, dobrý podcast. Ne, jdou se spolu. Čaute, dneska je středa. A ještě než začneme tady tenhle vlog, tak bych chtěl poděkovat všem za super komentáře k videu, kde jsme vlastně oznámili, že jsme změnili název, že už si vlastně říkáme The Angels Family. Takže moc děkujeme za perfektní ohlasy, které máte na tento nový název. My jsme strašně rádi, že se vám ten název líbí, nám se strašně moc líbí a jsme prostě rádi, že po 2,5 letech máme takový název, který prostě nás vystihuje úplně perfektně, si myslím. A jsme prostě rádi. Myslím, že to jde na nás aj vidět, že ta změna nás strašně potěšila a myslím si, že to prostě na nás pasuje úplně perfektně. The Angels Family, myslím si, že nic lepšího by nás nemohlo vystihovat. No, každopádně. Já jdu dneska samozřejmě do práce. Jak přijdu z práce, tak musíme se včou zajet vyzvednout si na úřad řidičské průkazy, protože máme nové. Včera jsme si byli vyzvednout občanky, takže už máme občanky, takže už jsme tady vlastně obyvatelé sedlišť. Už to máme ani na občance. No a dneska si půjdeme vyzvednout ty řidičáky a potom možná přijde Tchán a budeme dělat něco ještě na zahradě. Budeme vyklízet garáž, ale to uvidím, to ještě nevím úplně přesně. No a tak, dneska vlastně by mělo vyjít video. Dneska by mělo vyjít video, já vám ukážu, které. Evčin Haul. Já se tady podívám, jak se to tady rendruje. Jo, tak tady vidíte živý render našeho videa, Evčiného. Takže to video vyjde dneska ve středu. Tady ten vlog vyjde určitě později. Takže kdo ho neviděl, ten Haul, tak ho dám tady někde do popisku, že se na něj můžete podívat. Co jo, Našku? Co jo? Jo, ty stavíš, jo? No tak ukáž. Ukáž. Jo, ty tam dáváš, jo, tady tyhle ty věci, no jo, ale počkej, kde to máme? Kde to máme všechny ty? To je někde tady zahrabané. Jo, tady mám miliardu prostě hraček. Tak, počkej. No, super. Jo. Ještě. Opět. No, ty jsi ještě šprt. No, otoč trošku ještě. Otočit. Máš to obráceně. Tak, no, ještě. Ještě. Tak, no. No, už to tam skoro máš. No, tak, jo, je to tam. Mňam. Ty. Tak, máš papat? Papat. Máš dobrý takový rohlíček s tvarohem, že? Mám. No, tak kousej ale. Kousej. No, kous. Tak. Takže čaute lidi, já vás teďka zdravím z Nové Karoliny v Ostravě a je to tady. Rozhodl jsem se, jestli koupím novou kameru na vlogování. Chci, aby prostě ty vlogy byly ještě kvalitnější, ještě hezčí a tak dále. A teďka prostě nastal ten čas, řekl jsem si ano, chci novou kameru. Řeším to vlastně už od včerejšího dne, nebo už to řeším vlastně díl. Intenzivně od včerejška, ale už jakoby tak o tom uvažuju delší dobu, že si pořídím novou kameru na vlogování. Takže teďka jsem v Nové Karolině, za chvilku jdu do obchodu pro tu kameru a úplně se na to strašně těším. Doma vám to určitě ukážu, jak to vypadá a tak dále. No a vlastně tento vlog ještě bude natačený na starou kameru a další vlog, co bude, tak už bude na novou. A já doufám, že poznáte ten rozdíl, protože je to vlastně, bude to Sony RX100 čtvrtá generace, což je vlastně, dá se říct, jedna z nejlepších kamer na vlogování. Takže používají prostě největší, nejznámější youtubeři na vlogování
používali Casey Neistat, používali prostě další a další, používají Jirka Král třeba a tak dále. Takže už se na to strašně těším, já proto jdu, už to mám objednané, takže si to jdu vyzvednout a zase se ozvu prostě, jak už ji budu mít a tak dále. Takže já už jsem zpátky, už ho mám, už jsem si ho donesl, takže tady to je Sony RX 104. Sony RX 104. generace. Takže já fičím domů teďka, rychle se na něho podívat, samozřejmě všechno budu natáčet. A tak, Evča mi teďka volala, akorát jí budu doma, že potřebuje si někam zajet do Fridy nebo někam, takže budu hlídat Jonáška. Takže se na to koukneme a úplně se na to strašně těším. Já už jsem doma. Tady to mám vlastně. Tady to mám, už jsem to vytáhl z krabice, bo se na to chtěla Evča podívat. Wow, Sony RX 104. generace, ty blaho, ale nebudu to teďka ještě rozbalovat, protože teďka jsem tady s Jonaškem, Evča musela jít pryč, takže až budu mít trošičku čas, chvíličku, protože Jonašek by mi to nenechal rozbalit, tak vám to ukážu, já jsem úplně z toho nadšený, protože fakticky zase ta tvorba, nebo ta kvalita těch videí po té vzhledové stránce se určitě výrazně zlepší, bude to hezčí to video, takové jasnější, zaostřenější, no masakr prostě, bomba. Krása, že, tyjo? Jonášku, dívej se, jak to je venku krásně úplně. Tyjo, také červánky. Takže se na to úplně těším. Dneska ještě teda natáčím tady na tu starou, na tu starou kameru. A od vlastně dalšího vlogu už tady s tímhletím králem všech kompaktů, což je Sony RX 104. generace. Už je 5. generace, už je 5. Ale ta je zaprvé strašně moc drahá a není o nic moc lepší než tady ta 4. Jsou tam nějaké drobné zlepšení a tak dále. Takže jsem se rozhodl, že půjdu do té 4, protože ta je úplně luxusní, natačí videa v 4K, což je super. A bude to prostě pecka. Že? Bude to pecka? No. Co chceš ještě? Síreček, tak počkej. Já mu dám síreček. Počkej, Jonášku. Dáme síreček, jo? Tak. Dáme síreček. Počkej, zavřeme ledničku. Tak. Tak, na. Na. Síreček, no, síreček. Jonášek strašně miluje síry prostě, jo? Takže on chce furt sírečky nějaké. No, takže mám úplně radost, jde to na mě doufám vidět. A věřím, že se to zase posune ta tvorba dál a že to fakticky budou ty videa mnohem hezčí. Protože třeba tady u toho starého foťáku, co mám, u té kamery, je problém ten, že když je trošku horší světlo, je třeba šerou už a tak dále, tak ty videa nejsou moc hezké, jo? A právě na tom novém foťáku, na té nové kameře, ty videa jsou krásné i večer, prostě, jo? Takže to bude úplně super. A celkově ten foťák, ten nový, co teďka vlastně mám koupený, tak na, tak má více prostě perfektní. Tady ten foťák, co mám teďka, na který natáčím, je, to byl vlastně takový jakoby král u vlastně foťáku kamer do 10 000. No a tady tenhle ten, to už prostě je král, to je vlastně, dá se říct, nejlepší foťák na vlogování, jo. Nic lepšího vlastně v té ceně, v poměr kvalita a tak dále, není. Pak už samozřejmě jsou zrcadlovky a to už zase je nějaká jiná cenová prostě relace. Takže doufám, že to oceníte od příštího vlogu teda, nová kvalita videí a já věřím, že se vám to bude líbit. Maminka přišla z obchodu. Maminka! A nic si nekoupilo. Jak to? Nevím. Měli mochy tu, taky pěkný svetr, ale jo? Stal 900. Jsem se nekoupila. Ty už máš u svého prvního haulu plno luxusních ohlasů, prno. No, musíš se pak podívat. To už máme nový foťák? Ne, to je ještě ten starý. Nový mám tady, teprve ho musím rozbalit potom. Tady je, nový foťák. Ne, to musíme spolu až. Kuk, já si umyl ručičky, jo? Maminka přijela, to je radosti. Kozičky vám přinesu. A i Vendulka tady je. No, ona tam je, že je Vendulku. Jo? Tak co jsi koupila dobrého? Ukaž.
čipsy, o, sushi, pře, máme rádi. Nějaké tady na rychlovku jídlo. Co to je? Koblížky, pomazánka, další sushi, mňam. Ty vaříš, Nošku? Kašičku? Teď jsi si vzpomněl na Mašu. Dneska jsme viděli ten díl s Jonaškem, jak vařila tu kaši. A Michej. Viděla jsi ten díl? Té Maši, jak vařila tu kaši a furt to teklo, teklo, nadspala s tím vlky. Zajíce. Kvevarky. Michej, ale vaří to. Musíš tak, Michej, pořádně. Michej. Mám tata. Co? Tato má míchat? Tak tata bude míchat, jo? Tata je Michal, tak má míchat, že? Jo. Pořádně. Mami. Mamika? Ne, tak ale musím držet hned, jo? No Michej! Pořádně! Pořádně, Michej! Tata ještě zamíchá. A půjdeš s tatou, jo? Maminka to tady v klidu dováří, jo? Tak, nevčeho ta Lenaška spát. A já vám teda konečně ukážu ten foťák, kameru, Sony RX 100, čtvrtá generace. Děvče, už je za kamerou. Nebudu vás zatěžovat nějak jako, co tam je v tom balení, nabíječka, kraviny, ale ukážu vám, ještě je horký. Jo. Takže, takhle nějak vypadá. Takhle má vyklopný displej. Takže když budeme vlogovat, tak prostě se uvidíme, že? Jako, to je dobré. Krásně, jo. Takže úplně super a potom, když to otočíme, tak zase můžu vzít a udělat tak, že? Cik. Mm. Jo, takže takhle to nějak vypadá. Krásně. Zkus ho, Evi, potěžkat si. Potěžkat? To je trošku jinak, že? Úplně, to je hliník prostě. No, krásně. No, hlavně ho hned nepust. Takže tak, no, takže další vlog, co bude, tak už bude přes tady tento stroj. Mm-hmm. A je to pecka. Dneska to ještě budu testovat. Tady to je takové otačivé. Takže zítra ráno s Jonaškem pokračování 2 bude na nový ten, jo? Na nový foťák. To zase bude úplně to pokračování 2, ne? Tyjo, no, to je super. To je super. Už to vzdalo. Ten je teda. Je to vlastně, dá se říct, v tuto chvíli je ještě potom Sony RX 100 pátá generace, ale ta už prostě stojí strašně moc peněz a nemá tolik jakoby vylepšení jako ta čtyřka, takže jsem šel do tady té čtyřky a dá se říct, že to je jakoby nejlepší vlogovací kamera v tuto dobu, co prostě je optimální prostě na vlogy, mají to známí světoví youtubeři, takže my máme taky. Už se to nalejvá. Cider. Už se to nalejvá, už nám to teče. Tak, teďka tady připravím. Akorát Evča nejí ty s těma řasama, že? Mm-mm. Akorát ty s těma řasama jsou, tady ty řasy jsou, ale uprostřed. No, jak to, že to jíš? Nevím, tam mi to nevadí, ale tady mi počkej. To vadí. Okay. Takže připravíme. Chystaj. Počkej, ještě wasabi. Wasabi. Kde to máme schované? Já to tady pokropím, jo? Přirozená. Počkej, jak se tomu říká? Dělba práce? Přirozená dělba práce? Nebo jak se to říká? Ale na tu rýži to dej. Tak, no. Ej, ještě není v tom úplně zkušená. Ale to přijde. No. A já tam dám. Oni sice jakoby máme k tomu wasabi, jo? Tak. To, máme k tomu wasabi, jo? Tady tuhle. Ale máme lepší wasabi. Tady. Takže my si tam dáme naše. Pozor. Takže tohle tam krásně. No to šlo do kytiček. Načvachtáme. A my si to rovnou to wasabi vždycky už tam dáme, že? Protože nás to nebaví. To je nějakou klizenu, ne?
No. Míša uklidil hráčky. Tak. Takže takhle to nějak je. Takže ochutnáme. Takže ochutnám. Takže ochutnáme. Že to musím to nějak pěkně vzít. Takže já si tady dám. Napište nám dolů do komentáře, kdo má rád sushi. No a ještě bychom potřebovali dvoje tyčky, protože se to bude blbotit, si musíme to dát. Napište nám, kdo má rád sushi a případně kde je kupujete, nebo jestli si je děláte doma sami. Šup do chlebárny. A to vždycky musím na dvakrát. Dej mi tam ještě sushi. Dej mi tam ještě pastu. Dej mi tam wasaba. Hej, teď mi to rozpadlo. To musíš celé strčit do pusy, ale nemůžeš takhle to na 10x. To je velké. Takže stop kamera, my jdeme jíst.